A v Česku přibylo v úterý 10 821 potvrzených případů nemoci COVID-19. Je to nejvyšší denní nárůst od 6. listopadu, tedy za přibližně 6,5 týdne. Pozitivních bylo skoro 34% z téměř 32 000 testů. V nemocnicích bylo včera 4 782 pacientů. Proti stejnému dni předchozího týdne se počet hospitalizací nezměnil. Ještě doplním, že vláda právě v těchto chvílích rozhoduje o přesunu Česka do 5. stupně systému PES. Buď k 25. prosinci nebo k 27. prosinci. A my jsme ve spojení s Vojtěchem Thonem, imunologem z Masarykovy univerzity. Zdravím vás, dobrý den. Dobré dopoledne. Kdybyste seděl v křesle ve Strakově akademii anebo na dálku byl propojen se Strakovou akademií, pro který termín byste hlasoval? Pro 25. nebo 27. prosinec? Já nejsem v tomto křesle, takže bych nehlasoval. To znamená, že se dívám na věci jako odborník, to je z hlediska imunologického a zde je jasné, že pro přenos infekce jsou nutné kontakty. K tomu, aby ty kontakty nebyly, nepotřebují nějaké stupňování do 4., 3. nebo 5. stupně, ale vím, jak se mám chovat naprosto normálně a odpovědně, takže snížení kontaktů znamená snížení přenosu. Takže přesun do 5. stupně z vašeho pohledu irelevantní, nemůže fungovat jako určitý korektiv chování, omezení kontaktů? Z mého pohledu je to čistě politická záležitost a je to svým způsobem také ekonomická záležitost. Zásadní je skutečně, aby každý člověk si uvědomil, že chrání sama sebe, to znamená omezil ty kontakty a tím pádem možnost přenosu a současně, aby věděl, jakým způsobem se může také chránit ve smyslu preventivním, protože je to otázka i také medikamentózního nasazení v rámci toho, co imunologie může dát k dispozici a také, jak jsem vypracoval a u svých pacientů používám. Takže ti jsou v podstatě také i svým způsobem docela preventivně chráněni proti tomu, aby neonemocněli v té těžké nebo středně těžké formě. Berme to jako přemostění k otázkám, které se týkají vakcíny, konkrétně mRNA vakcíny, tedy té vakcíny od společností Pfizer a BioNTech. Pomáhá jednotlivcům, ale nezabrání rozšíření té infekce. Proč? Je to naprosto zásadní záležitost. My zde máme vakcínu, která se podává do svalu. Tím pádem vzniká odpověď imunitního organismu na úrovni celkového organismu. Není to teda odpověď na úrovni sliznice, kde virus přichází do našeho organismu v případě této infekce SARS-CoV-2 virem. Tedy tato vakcína je moderní, je výborná, chrání toho jednotlivce proti středně těžkému a těžkému průběhu, fakticky zabrání virémii v případě, že k ní dojde, ale nezabrání vstupu té infekce a nezabrání také potom možnému šíření té infekce tím jedním konkrétním člověkem. K tomu ta vakcína v podstatě takto designovaná není. Musíme pak mít další možnost nových dalších vakcín ve smyslu druhé generace, a to vakcín slizničních, které by toto byly schopny zajistit. O co obtížnější je tento typ vakcín vyvinout? Je to obtížnější v tom, že se na to zatím nebralo zřetel. Ta oblast slizniční imunologie je velmi speciální a v podstatě málo kdo jí tak dobře rozumí. Jsou to otázky, které sledujeme dlouhodobě. My víme, jak na to, ale není to jakýmsi způsobem těmi státy preferováno. Je to opravdu jenom otázka preferencí, tedy v případě, že by to začala být priorita, že by to bylo důležité, tak je to opět v případě nasazení všech sil otázka měsíců. Řádově je to samozřejmě podobně jako u těchto nových vakcín, které zde máme k dispozici na úrovni ribonukleových kyselin. Opět otázka jenom toho, jakým způsobem se to předchystá, protože mnohé věci už jsou vyvinuty, dá se to dát dohromady a opět by to mohla být ve svém principu, jak jsme viděli i nyní, nikdo by tomu nevěřil, ale otázka řádu měsíců. Kdo by se měl nechat oočkovat tou stávající vakcínou, tou mRNA? U koho to dává smysl? U jakých skupin obyvatel? Velký význam to má právě u těch, kteří jsou indikováni. To jsou ti lidé, kteří jsou v riziku, protože jim to velmi pomůže a v podstatě zabrání jejich úmrtí v
případě, že by se nakazili velkou virovou dávkou a všechno by se pak projevilo nejen jakožto infekce, ale rozvoj celkové zánětlivé reakce v organismu, včetně zánětu cév, tedy vaskulitidy. A tímto způsobem je důležité zaměřit se právě nyní na lidi, kteří jsou skutečně ve vyšším věku a kteří mají komorbidity. Čili můžou to být ti, kteří mají vyšší věk a komorbidity, anebo i ti, kteří mají komorbidity a jsou v nižším věku, ti samozřejmě zde patří také. Těmto to pomůže naprosto konkrétně a tím pádem se sníží také úmrtnost v rámci celé naší společnosti, protože právě ti, kteří mají komorbidity, umírají nejčastěji. Dává smysl očkování někoho, kdo onemocnění COVID-19 prodělal? V současné době z imunologického pohledu to není správný postup, protože v rámci právě rozvoje slizniční imunity, která je při té vlastní infekci zcela na prvním místě, se rozvíjí také i systémová odpověď. Takže ten člověk, který onemocnění prodělal, je chráněn nejen na úrovni protilátek, ale také na úrovni buněčné a tím pádem v podstatě on nyní nepotřebuje vakcínu, která je zatím uvolněna pro humanitární použití, kde nám chybí data u dalších v podstatě širokých částí populace k tomu, abychom dokázali vyhodnotit eventuální nežádoucí účinky i dlouhodobého charakteru, včetně účinků v rámci rozvoje autoimunitních onemocnění. Mimochodem dnes i do českých médií dostali nové informace ohledně délky doby, po kterou je člověk, který prodělal COVID-19 imunní vůči tomuto onemocnění. Ty nové informace mluví o delším období, půl roku, i delším období než půl roku. Dosavadně se tvrdilo, že jsou to spíše 3 měsíce. Tak k jaké době imunity se kloníte vy? Samozřejmě je to ta delší doba, my to už jako imunologové víme velmi dlouho, jsou to velmi krásné studie, které jsou i třeba z Karolinska institut, ze Švédska, ze skandinávských zemí a dalších, ale také i naše vlastně výsledky, které vidíme dlouhodobě, a to nejen u této infekce, ale i u ostatních infekcí, kdy právě chápeme z hlediska slizničního a z hlediska také komplexního celkovou imunitní odpověď, která vůbec není pouze protilátková, nýbrž slizniční, kde se uplatňují také jiné typy protilátek než IgG, také IgA protilátky a buněčná, kde se uplatňují paměťové T lymfocyty, jak na úrovni lymfocytů pomocných, tak cytotoxických. Ještě poslední věc mě zajímá. Řada lidí má to onemocnění bezpříznakově. Co by se mohlo stát, pokud bych sobě měl virus a v ten stejný okamžik se nechal očkovat? To rozhodně není nejlepší situace a je vždycky vhodné, aby člověk, který na očkování přichází, byl v dobrém klinickém stavu. Zde samozřejmě máme složitou tu situaci, protože máme období, kdy člověk může být infikován a zatím o tom ještě neví. Je to takzvaná inkubační doba. Zde by pak došlo ke koincidenci, která není nejvhodnější. Ten organismus to zvládne, ale měli bychom tomu maximálně zabránit, čili očkovat skutečně ty, kteří jsou ve velmi dobrém klinickém stavu a nebyli v tom předchozím období kritickém vystavení nějaké jednoznačné virové vlastně náloži, takže oni by mohli dostat virovou dávku, která by pak vedla k tomu, že by mohli být právě v té době inkubace. Takže ta koincidence obou věcí dohromady není nejvhodnější, dá se zvládnout, ale snažíme se jí předejít. Takže se vyplatí jít třeba před tím očkováním na PCR test? PCR test je velice senzitivní. On by stačil i ten test, který je vlastně méně senzitivní, ale rychlejší, ten takzvaný imunologický antigenní test. Ale samozřejmě ten člověk, pokud by měl pocit, že už i předtím mohl tu infekci prodělat, tak by mohl mít vyšetřené protilátky paměťové, ať již třídy v rámci sérového vyšetření IgG nebo IgA. A pokud by byl pozitivní, tak v dané chvíli onu vakcínu skutečně z imunologického pohledu nutně nepotřebuje. Vojtěch Thon, moc vám děkuju. Přeju hezký den. Děkuji a vše dobré divákům. Vám též.